Tento příběh začíná uprostřed největšího ticha na světě. Spektrum uvádí Antarktida v jednom kole. Krajina v okolí jižního pólu ještě dřímá po kruté nekonečné zimě. Ohlašující se letní sezóna nebude trvat 4 měsíce. Dostaví se jen jakési zdání jara a už opět teplota poklesne na obvyklých -40 stupňů. Na tuto milosrdnou chvíli na mírné oteplení v těch nejslunějších dnech však netrpělivě čekají miliony živočichů, kteří každoročně tráví letní období na polárních plážích. Tenhle pilný tatík se jednoho dne rozhodl, že se na místo dostaví ze všech nejdřív. A tak i letos je tady první. Když vážíte 500 kilo, není vám věru příliš do běhu. A tak dobrých 5 hodin zuborí pání potrvá, než si vyrobíte díru ke slunci. U tučňáků kroužkových platí přísloví, kdo pozdě chodí, sám sobě škodí. To takový tuleň vedelův nemá na přísloví čas. Soustřeďuje se jen na to, aby vylezl z vody a nakonec se mu to vždycky nějak podaří. Je počátek října na souostroví Adéliny země. I letos si budou moci místní kronikáři poznamenat. První matka tuleně Vedelova se dostavila jako obvykle včas. Zatímco tulení matka zůstane na ledové pláni, tučňák kroužkový si to zamíří do vyšších poloh. Je ve formě. Právě strávil 8 měsíců na moři a potřebuje si trochu protáhnout nohy. Nepřichází sem náhodou. Tuhle cestu podstupuje každý rok jako pouť. Na těchto skalách se narodil, oženil se tu a zná na ostrově každičký kout. Je to zkrátka jeho ostrov. Konečně doma. Nejkrásnější výhled, nejlepší hnízdo, samozřejmě co nejvíc v suchu. A hlavně všechny ty kamínky, které tu loni sousedé zanechali k volnému použití. Stačí si posloužit. Hnízdo bude hotové, co by dub. Antarktida není právě pohostinné místo. Z ledového pole vyčnívají pouze ostrovy ležící podél pobřeží.
Jarní návštěvníci mají jen dvě možnosti, kde se usadit. Buď v suchu, za to ale namačkaní na skaliscích, nebo vystaveni zimě a větru, ale s dostatkem volného místa na zamrzlé hladině oceánu. Tuleni si vybrali led. Nejsou zimomřiví a neradi žijí v příliš těsném sousedství. Matky se ve stále hojnějším počtu shromažďují kolem dýchacích otvorů v ledu. Schyluje se k velké události. Kde se vzal, tu se vzal, malý tuleň Vedelův je na světě a hned dostává pořádný tepelný šok. Ještě před hodinou si hověl v 38 stupních tepla v matčině břiše. Na ledu je minus 20, ale jemu to zdá se nevadí. Sotva mu oschne kožešina, začne se cvičit v tulení řeči. A hele, už jsou tu i ostatní, a že jich není málo. Pro všechny ani nebude dost kamínků. Největší masa tučňáků kroužkových přichází pohromadě. Míří sem od moře. Každý si spěchá ukořistit místečko na skalách. A tehdy nejkrásnější ticho na světě bere za své.
Tučňáci nemají na vybranou, buď ostrovy, nebo nic. Během 2 týdnů jsou tu všichni, namačkaní na každé sebe menší plošince. Všichni mají v hlavě jedinou myšlenku, pospíšit si, protože teplá sezóna je pro ně něco jako časovka. Ale místa jsou vzácná a je třeba si je vybojovat. První letošní zamilovaní už započali své velké manévry. Jde o to zůstat za každou cenu v přesně vymezeném prostoru a nevloudit se k sousedovi. Každý pár má v kolonii svůj prostor omezený šířkou křídel. Dál je už u souseda a sousedé nebývají vždy právě společensky naladěni. A jako kdyby na skalách už tak nebyl dost velký nával, přilétají ještě buřňáci sněžní. I oni si hledají suché místo, kam by uložili své vejce. Ledové pole jim slouží jako fórum a zároveň veřejné lázně. Právě tady se ptáci večer slétají, aby si společně poštěbetali po dlouhých měsících strávených osamoceným kroužením nad oceánem. Podobně jako tučňáci, ani buřňáci sněžní nesmějí ztrácet čas. Páry si dávají každoročně schůzku u stejného hnízda. Jakmile je rituál shledání ukončen, je třeba přejít k vážným věcem. Tito ptáci mohou sloužit jako vzor věrnosti. Vybírají si partnera, se kterým pak zůstanou po celý život. A tento společný život může trvat i více než 30 let. Tučňáci kroužkoví se vyznačují poněkud obsedantním chováním. Svůj čas totiž tráví usilovným sbíráním kamínků. To je ostatně první věc, kterou začne tučňák dělat, když dorazí do kolonie, vždy o něco dříve než jeho družka. A téhle mánie se už nikdy nezbaví. Když do kolonie dorazí i družka, určitě ráda uvidí svého společníka usazeného na pohodlné hromádce kamenů. Platí totiž, že dobrý samec má velké hnízdo. Madam přichází na schůzku vždy včas a okamžitě zamíří k hnízdu z minulého léta, kde se setká se svým celoživotním druhem. Oba pak předvádějí rituální tanec shledání. Dávají tak najevo, že se poznali, a rituál zabraňuje i tomu, aby si pták svého druha spletl s někým jiným.
Jakmile jsou milostné záležitosti úspěšně vyřízeny, oddá se párek svému oblíbenému sportu, a sice hledání kamínků, včetně doplňkové činnosti, totiž krádeži kamínků. Je to jakási nikdy nekončící hra. Jakmile se tučňák otočí, vždycky se najde nějaký soused, který ho mile rád obere o pár šutříků. A tak kamínky obíhají po ostrově a putují ze zobáku do zobáku, z hnízda zlodějíčkova do hnízda okradeného. Nezřídka se stává, že se buřňáci sněžní musí chvíli věnovat odhrabávání, než odkryjí skalní rozsedlinku, která jim slouží jako hnízdo. Pomáhá jim v tom velice jemný čich, protože každé hnízdo má svůj charakteristický pach. Pokud jde o ochranu teritoria, nezůstávají pozadu za tučňáky kroužkovými. Suchá, před větrem chráněná hnízda jsou vzácná a chtěli by je mít všichni. Vždycky se najdou nějací mladí ptáci, kteří si s hledáním hnízda dávají na čas. Když se majitelé dostanou do sporu, mají buřňáci ve zvyku vzájemně na sebe plivat zapáchající žaludeční olej. S ostudou odchází ten, kdo je špinavější. Tuleni žádné problémy se sousedským soužitím nemají, každý má dostatek životního prostoru. Ovšem vzhledem ke způsobu, jímž se tito živočichové pohybují, ze všeho nejvíce totiž připomínají jakési tlusté housenky, končí jejich výlety obvykle už za humny. Nejoblíbenějším živlem tuleňů jsou rybnaté vody Jižního oceánu. Mladý tuleň Vedelův záhy dostává první lekci v plavání. Je to operace vyžadující od matky velkou dávku trpělivosti a hodně přesvědčování. Zdá se, že mládě si hned neuvědomuje, jak blahodárná pro něj může být lázeň ve studené vodě. Bude třeba vyjednávat. Ne.
Pod ledem se matčin hlas zdá neskutečný a ztrácí se ve zpěvu ostatních tuleňů. Melodie, skládající se z množství pískání a infrazvuků, působí jako čím dál tím naléhavější výzva k ponoření. Rodí se skvělý plavec. Zbaven zemské tíže se tento budoucí mistr v potápění brzy naučí nořit se do modrých hlubin, přičemž dokáže zadržet dech až na 40 minut. Nebude pro něj problém sestoupit až do hloubky 800 metrů pod hladinu k vodním zahradám, kde žijí ryby, jimiž se bude živit. První pohyby ploutvemi. Zdá se, že je všechno v pořádku. Teď jen nezapomenout zhluboka se nadechnout. Teploty polárního léta by se daly srovnat s těmi, které vládnou v zimě v evropských horách. Kdykoliv se může přihnat prudká sněhová bouře, připomene návštěvníkům, že Antarktida rozhodně není místem, kam by se měl vydat na výlet kdejaký zimomřivec. V kolonii se ale nikdo ani nezachvěje, nikdo nedrkotá zuby, všichni její členové jsou na velké mrazy dokonale vybaveni. Nějakých pár vloček sněhu přece dobře sehranou kolonii tučňáků kroužkových nemůže nijak rozhodit. Pro buřňáky sněžné je ovšem vichřice mnohem nepříjemnější. V silném větru se sotva drží na nohou. Bouře navíc zakryla vchody do hnízd hustými závějemi a ptáci si budou muset počkat, až poleví, než se pustí do odhazování sněhu. Pro mladého potápěče začátečníka, který se už vrátil na led, to byl trochu drsný výlet.
Tulení dvojčata si našla místo na ledovém poli poblíž ostrůvků, daleko od hlučícího davu. Byla počata koncem minulého léta a během jarního a letního období budou mít tedy dost času vyrůst. Je vzácné, aby samice tuleně Vedelova porodila dvě mláďata. Tihle dva mají neustále hlad. Matka se sice chvílemi pokouší alespoň na chvíli od sebe oba vousaté trapiče odehnat, ale prakticky bez úspěchu. Neustále se schánějí po mléce. Ostrovy se probouzejí hučením tající vody. Krajinu teď 24 hodin denně zalévá slunce. Pod jeho paprsky mizí sníh i ledové pole. Ve skalních štěrbinách snesli buřňáci své jediné vejce v sezóně. Sedí na něm střídavě oba rodiče. Nad ostrovy se pomalu rozhostí zvláštní ticho. A právě v té chvíli přiletí na souostroví chaluha jižní. Pro všechny letní návštěvníky je přílet těchto ptáků moc špatná zpráva. Tito vzdálení příbuzní racků také potřebují pevnou zemi, aby se mohli rozmnožovat. S tím rozdílem, že místo, aby si scháněli potravu v moři, jako všichni ostatní, mají občas tendenci živit se svými sousedy. V koloniích tučňáků kroužkových zbývá sice ještě pár jedinců bezvýhradně oddaných honbě za kamínky, atmosféra se ale změnila. Do hnízd izolovaných od země vrstvou štěrku nakladly samice dvě nebo tři vejce. Pro první týden sezení je svěřují otcům. Od chvíle, kdy sem dorazili, samice nic nejedly a tvorba vajec je donutila sáhnout hluboko do vlastních zásob. Jsou tedy dosti netrpělivé, aby se mohly vzdálit.
vrátí se až s plným břichem. Není pro ně snadné vymanit se z kolonie. Musí projít přes území, kde si svá místa zabrali stovky jiných párů. Mezi kolonií a ledovým polem se brzy vytvoří dlouhé procesí samic tučňáků. Směřují k moři, kde budou hledat mezeru v ledovém příkrovu, kudy se mohou vrhnout do hlubin. Uprostřed zmrzlé pouště je jediným zdrojem potravy oceán. Všichni tučňáci budou muset od nynějška neúnavně putovat mezi ostrovy, na kterých mají svá hnízda, a mořem plným krevet, jimiž se živí. Jen těžko si člověk dokáže představit, že tučňáci jsou vlastně mořští ptáci a přece tráví na širém moři 70% života. Na břeh vystupují jen z nutnosti, protože ve vodách oceánu nejsou schopni vychovat svá mláďata. Thank you.
Chaluha jižní je největším nepřítelem tučňáků kroužkových. Neustále slídí kolem sebe, připravena vrhnout se na vhodnou kořist. Stačí se rozhlédnout kolem jejího hnízda a hned člověk pochopí, že tučňáci platí za její nenasytnost krutou daň. Svědčí o tom zbytky jejich těl, jež zakonzervoval mráz. Vždy se najde pár tučňáků úhledně rozložených na jednotlivé díly, kteří spí věčným spánkem poblíž jejího hnízda. Šance zmocnit se nějaké kořisti se naskytne vždycky. Otcové sedící na vejcích se nemohou pohybovat, protože by je odkryli. Ovšem kamínek šikovně uložený právě uprostřed mezi ně může způsobit, že se sousedů zmocní hysterie a na chvíli ztratí pud sebezáchovy. Opodál, skryto zrakům chaluhy jižní, leží v hnízdě vejce buřňáka sněžného. Rodiče odletěli na moře, aby se před sezením na vejci, jak se patří, posilnili. Tučňáci kroužkoví surfují a pohrávají si ve vlnách jako delfíni. V rozbouřeném oceánu se cítí jako doma.
Tyto prudké jarní bouře nakonec zvítězí nad ledovým polem, které se utvářelo celou zimu. Několikadenní vítr a vlnobití konečně osvobodí souostroví z ledového příkrovu. Moře opět volně proudí, aby napsalo poslední kapitolu jarní epopeje. Počátkem ledna přichází doba, kdy se z vajec líhnou mláďata. Ta se na ostrovech postarají o zvýšenou aktivitu. Od nynějška bude třeba tyto věčně hladové zobáčky pravidelně zahrnovat potravou. Všechny kamínky, které tučňáci během sezóny nazbírali nebo ukradli sousedovi, nyní slouží k tomu, aby udrželi mládě v suchu. Některá hnízda jsou ohrožována potůčky vody, které se vytvořily v důsledku tání. Teprve nyní pochopíme, jak důležitá byla celá ta válka o kamínky, kterou mezi sebou dospělí sváděli. Každý kámen, jímž je hnízdo vyložené, jen zvyšuje šanci mláděte na přežití. Teplé období vrcholí. Některá odpoledne dosahuje teplota dokonce tropických rekordů 3 stupňů nad nulou. Na místech, odkud se skáče do moře, je plno. Ale tučňáci kroužkoví, kteří se nedávno stali rodiči, tu nejsou pro zábavu. Musejí nakrmit hladové krky a vyčerpávající kolotoč, skok, lov, krmení pokračuje do omrzení. Tučňáci kroužkoví jsou vynikající lovci krevet, onoho pověstného krylu, jímž se živí také velryby. Dokonce ani ve 40-metrové hloubce se nemohou ubránit pokušení sebrat nějaký ten kámen. Tyhle kamínky ale nepřidají do hnízda, nýbrž ukryjí v žaludku. Prý to usnadňuje trávení plodů moře. Prý.
Sotva si stačí usušit peří a už každého lovce očekává jeho vlastní uvítací výbor, který z něho několika pohyby zobáku vydoluje potravu. Aby dospělý alespoň na chvíli unikl poptávce, běží před mláďaty, která se mu snaží zablokovat cestu. Na to nejrychlejší čeká největší sousto. Mláďata chaluhy jižní nejsou o nic méně žravá. S oblibou si pochutnávají na svých sousedech, malých tučňácích kroužkových, které jim rodiče servírují v podobě lahodné pomazánky. Poslední letní měsíc je vyplněn výhradně řadou po sobě následujících výletů do moře a krmení. Neúnavnou rutinu doprovází zvuk hltavého polikání. To se rodiče ze všech sil snaží zásobit dostatkem potravy hladové zobáčky svých jakoby z vody rostoucích potomků. Když zrovna nejedí, vynakládají mláďata obalená teploučkým chmířím veškerou energii na to, aby rostla. A už je tu únor a všichni letní hosté, mladí i staří, začnou balit kufry. Již brzy je odsud vyžene mráz. Nováčci se blíží k okraji pláže, kde na ně čeká velký skok. Během 4 měsíců se všechny tyto živočišné druhy dokázaly setkat, zamilovat, splodit potomstvo a vychovat je tak, aby odolalo dlouhým zimním měsícům, které stráví v ledovém oceánu. Skokanům, čekatelům, zbývá už k nezávislosti jen jeden jediný krok, ale právě ten není zrovna nejsnadnější. Na kraji skokanského prkna se to trochu hašteří. A tak končí krátké antarktické jaro a horečnou aktivitu letních hostů brzy vystřídá led a mráz. Na krajinu se až do příštího roku opět snese největší ticho na světě. České znění připravili
Petr Gelnar, Helena Pešková, Petr Dušánek a Jana Stejskalová. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2008.